Nazdar kamarádi, vítáme vás u Plevelu, tentokrát z festivalu Food Fest v Želči u Tábora. Lebo milujeme leto festivaly a zprávy z níže společnosti. Máme pro vás klasické hudební zprávy a taky navíc pár dobrých rad na to, jak co nejvíce být na obtíž ostatním návštěvníkům festivalu. Plevel startuje! Richie Blackmore odešel z Deep Purple, protože neměl rád peníze a kurp. Rammstein hledají novou zkušobňu, jinak vraj deska v septembri nebude. Guns N' Roses mají naopak již nadrcený materiál na více než dvě desky. Steven Tyler splnil svoje výhrušky a dal se definitivně na folk. Sex a alkohol dělají lidi šťastnější než víra v Boha. Máme důkaz. Manažer Metallica hledá novou Metallica značka. Keď je vám po 25, zavolajte mu. Takže festivalový základ je dostat sa vôbec na festival najlepšie zadarmo. Jednoduchá rada je, nájdete si kapelu, ktorá tam hrá. Stačí pozvať niekoho, člena kapely, alebo zvukára, technika. 3 hodiny predtým, ako budú vystupovať, mu volajte a proste ho voľné vstupy. Určite bude z toho hrať. A teraz prvá správa, a to je Richie Blackmore, ktorého teraz už posledných 18 rokov poznáte ako takého folkového typka, ktorý hrá z jeho Blackmore Night kapelou, ale predtým hral s kapelou Deep Purple alebo Rainbow a rozhodol sa, že sa možno vráti, teda že by sa chcel vrátiť na nejaké 3-4 koncerty. Ešte presne nevie, s ktorými ľuďmi by sa vrátil, ale dôležité je, že prečo z Deep Purple vlastne odišiel. A to bolo preto, že furt takto hrávali na festiákoch, na tých istých miestach, stále dookola a stále sa to len taká mašinéria na prachy a on vlastne chce hrať pre radosť. No a není zlatý. Ideme ďalej. Till Lindemann vzkazuje všem fanouškům skrze švédská média, že Rammstein se vrací toto září, sláva. Jediný, co jim ke štěstí chybí, je nová zkušebna, o kterou přišli, protože zkoušeli v jednom pěkném klubu, který kvůli sousedům, kvůli hluku a tak prej zavřeli. Takže teď to řešej. My jsme jim samozřejmě psali, že disco Len Sylvie je k***a dlouho volnej a zatím žádnou zprávu od nich nemáme. Každopádně poslední desku vydali už v roce 2009, takže už je sakra čas. No, a teď zpátky k těm festivalům. Když už se dostanete zadarmo na festival, jednoznačně se musíte chtít dostat do backstage, jo? No to vlastně je úplně jedno, kde jste, ale zní to strašně, ale strašně důležitě. Základ jsou fotky. Veľa, veľa fotiek a treba to dávať rovno na Facebook. To je jedno, že tam dáte jednu kapelu 30 metrov od pódia, proste. Je to dôležité. A dôležité je, že aj Guns N' Roses povedali, že by vlastne mohli zrovno do štúdia nahrávať. Teda aspoň Richard Fortus, kytarista tejto kapely, sa tak vyjadril a povedal, že naozaj majú materiál na 2-3 albumy. Vraj, či je to tak, vie len Axel a kedy to bude, ale tak povedzme si, fanúšikovia sú zvyknutí. Na Japanese Democracy čakali 17 rokov, na ten nasledujúci album 8 rokov, to znamená, že vedia to, že kto počká, ten sa dočká. Guns N' Roses! Amerika je všechno možný, ale jenom ne svobodná země. Jejich úspěšná systematická prohibice vyšponovala ceny hulení do tak astronomických výšek, že i tak známá zkouzenka, jako je Cedric Blix se zavala z Mars Volta, nebo AD Drive-In, se rozhodl, že už dále nebude dávat 4000 dolarů měsíčně za skunk a zároveň nebude riskovat dlouhý pobyt v kriminále, protože to, co běžně u sebe nosí, jako pro domácí spotřebu jeho vlastní, ve skutečnosti je množství odpovídající dobře zásobené malé mateřské školce. No, takže, Cedric obvolal svý kamarády dealery a udělal s nima rozlučkovou párty, kde jim právě oznámil, že jako končí, že jako nepotřebuje být zhulenej, protože je kreativní i bez toho. Samozřejmě to celý vymyslel, když byl úplně na plech, tak uvidíme, jak mu to dlouho vydrží. Tak a festivaly zpátky. Nezapomeňte, že když jste na festivalu, jednoznačně musíte používat potom do světa hashtagy jako typu dva úplně nalitý kreni, nebo třeba jsem zeblitý jako doga. Tohle jsou dva úplně blbňatý kreteni. Kapela dohrala, to znamená, že musíte ísť a nájsť si speváka, zastaviť ho, je v zuboženom stave, spotený, nechutný, odfote sa s ním. Je to jediná príležitosť, kedy budete na fotke vyzerať lepšie než on. Ale teraz ideme na ďalší dôležitý výskum a to, že sex a alkohol sú z vás urobia šťastnejších ľudí, ako napríklad deti, rodina, náboženstvo. Aspoň tak hovorí štúdia, nedávno urobená na Canterburyskej univerzite na Novom Zélande. Bolo to urobené na základe toho, že nejaký výskumník zaznamenával
SMS-ky a odpovede na to, že ako ľudia vlastne reagujú, čo majú najradšej a zaznamenala to v postavení do troch kategórií a to potešenie, význam a angažovanosť. V té studii vyšlo, že ten sex právě je nejlepší, protože je na všech třech žebříčcích na prvních místech, tedy na žebříčku. Významu, potěšení a zaujetí. Paradoxně třeba Facebook, jo, což mě naštěstí mile překvapilo, je na žebříčku významu na hodně posledních místech, těsně vedle mytí nádobí a pocitu na zvracení. Jo, to je dobrý. Musíme ale povedať, že vlastne ten výskum bol robený tak špecificky, my nevieme demografiu, nevieme, koľko mali rokov tí ľudia. A je pravda, že napríklad možno ten sex zaujíma len ľudí v našom veku, tí mladší vraj už akože, vraj už toľko nesexujú, oni sa radšej fotia, na tom je o selfie tyč. To je tiež vec, ktorú nemôžete zabudnúť. A takisto by nás zaujímalo, čo napríklad zaujíma tých ľudí, ktorí sú zase starší, ktorí už akože ten sex možno nie je pre nich tak dôležitý. Je to na nich... Zaujíma, co je to selfie tyč. Je to teda na nich, ako my naozaj by sme ešte ten prieskum teda snažili sa nejakým spôsobom urobiť lepšie a nejako bližšie určiť skupiny ľudí. Další dobrá rada pro nejneoblíbenějšího návštěvníka festivalu zní: zpívejte! Zpívejte nahlas, zpívejte všude! Ideálně zpívejte v kotli na úplně jinou kapelu, úplně jinou písničku, neskutečně falešně a objímejte všechny ostatní. A teď zpátky ke zprávám. Trent Reznor se někdy nevidí do úst. Při spuštění služby Apple Music se vyjádřil v tom smyslu, že streamování je super jako věc, ale že to vůbec nikdo neumí udělat, včetně Apple Musicu, jako dobře. Což mu ale nevadilo, aby v zápětí na ten samý Apple Music pověsil pár svých raritních nahrávek okamžitě k prodeji. Tedy image, ale jak jde o prachy, je to jedno. Môžete takisto byť na pesiaku strašne znúdená, jak taká p***ča, oprflaná a pozerať sa, prečo do p***a ten pesiak musela ísť. Ježiš, to je nuda. No a nuda je aj Steven Tyler, ktorý sa musel prefetovať, lebo inak sa neviem vysvetliť. Jeho nový single, je to country a je to proste úplne divné. Steven, už sa neber! Já vůbec nevím, co říkáš! Ani já nevím, co já tě neslyším, je tady bordel! No! Dobrý chrát na to, jak být krásným, milým a zdařilým otravným návštěvníkem festivalu, jste dostali už dost, tak máme ještě jednu speciální muzikantskou radu. Chcete-li být dobře otravným zpěvákem hudebních skupin, je důležitý najít si konkurenční skupinu, musíte teda být vy zpěvák skupiny, že jo, jasný. Najít si konkurenční skupinu, obejmout jejich zpěváka a říct mu, že vaše skupina je mnohem lepší a že vy jste mnohem lepší zpěvák, ale že když se bude hodně snažit, že jednou to bude taky dobrý, budou vás milovat. Koller toto ocenil velmi, když mu to celé rozprával. Tak a teď se dostaneme zpátky k Metallice. Víte, jak se jmenuje? Kdo to je? Peter Mensch. Peter Mensch je manažer skupiny Metallica a říká všem do světa, že potřebuje všechny dobrý hardrockový kapely, které mi do 25 let, ať se mu ozvou, protože nevidí v dosahu žádnou novou, dobrou, mladou Metalliku a hodlá to změnit. Jo, takže mu napište, zavolejte, čeká na vaše CDčko. A podotkl docela vtipný poznatek, že zatímco dřív kapely vydávaly CDčka, protože prostě nestíhali všude hrát, tak to měli pro ty lidi, aby si to jako mohli poslechnout, tak dneska vydávají kapely CDčka proto, aby to lidi chtěli slyšet naživo. Zajímavý postřeh, doba je bláznivá. Sprcha, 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 to je zase ráda odo mňa, takže babi, na spotené kozy sa vám nikto nepodpíše a chlapi, pokiaľ máte tričko, ktoré vám v 98. podpísal na Rock for People Kodym, operte si ho. Tiež na to nikoho nezbalíte. Ale teraz je... Víš, to je dobrý, že tričko, ktoré ti v 98. podpísal Kodym, môžeš nechať stát v rohu. No a potom posledná správa, ktorá je naozaj veľmi pekná, že sú aj kapely, ktoré aj na Slovensku a v Čechách, ktoré sa rozhodli pomáhať a taká jedna kapela je rocková kapela Paranoid zo Slovenska, ktorí sa rozhodli pomôcť svojmu fanošikovi, ktorý v Barcelóne mal autonehodu a prosia o to, že kto má
krv AB negatív, nech sa prihlási a oni ho zoberú, zaplatí mu cestu do Barcelóny a tam vlastne to krv mu dá. Takže vlastne máte takú platenú cestu s kapelou a ešte urobíte niečo dobré, takže hlavne od srdca. Tak? Jo. Prvá otázka, čo ťa primalo k tomu, aby si začal s hudbou? Či to boli sláva, drogy, peniaze alebo ženy? Tak v 5 letech no. Moc to s těma drogama, s alkoholem a s ženama člověk ještě nepřehání, si myslím, takže já nevím, máma mi říkala, že jsem vždycky chtěl, když jsem byl úplně malinký, ještě před tím 5. rokem, když jsem začal na Klimpr, takže jsem chtěl, aby mi zpívala písničky a já jsem je zpíval po ní. No. Kvůli čemu se v kapele nejčastěji hádáte? My si děláme z někoho vždycky srandu, někoho si vybereme jako terč, tím se může stát kdokoliv, třeba ty. Já v životě. A kdo byl taky poslední člověk, kterého si naposledy teda chcel vyhodit z kapely? Vyhodit, ježiš, to je těžký, když máš... Několko kapel. A v nich hodně kamarádů, tak to není tak jednoduchý, jako no. To vždycky jako chvíli bublá, pak to vře, pak to začne prskat a pak to teprve vybuchne, takže to chvíli trvá. No a koho si naposledy vyhodil z kapely? Já nikoho, ani nevím. Je nějaký hudobný žánr, který tě sere? Já moc nerozumím karaoke, jak to přišlo z toho východu. Tak vlastně jakoby se takhle neumím se bavit, že bych napodoboval nějakýho zpěváka, možná bych mohl napodobovat sám sebe. Což mám pocit, že možná, že vlastně dělám sám karaoke, no to nevím. Ale já si myslím, že tak to byl Kodym, že keď bylo nějaké takto, že napodobňování 12-věk, že on skončil na 3. místě, že ho predbehli dva jiní Kodymovia. Jo, to nevím. No, tak možná i ty bys tak dopadl. Ale pamatuju, že jsme jednou v Tajsku pařili v nějakém baru a on tam opravdu bodoval s tím, že napodoboval nějaký zpěváky karaoke. Hovorí sa, máš nejakého také, že napríklad hudobní ľudí podľa hudobných nástrojov rozdelených a povieš si, že dobre, tak to sú basáci, tak akože to sú vždy basák, je vždy problém a vždy je to debil. Profesor Veselý říkal, nebo říká, že bubeník musí být blbej. Já si myslím, že nemusí, ale on říká, že musí být bubeník blbej, protože nikdo by takový blbosti nemohl cvičit dokola pořád. A je něco také, že čo by tě teraz donutilo, aby si skončil s hudbou? Lebo přece jsi taky dinosaurus, ku podivu do posledující legenda. Děkuju. No já myslím, že kdybych měl dělat každou chvíli takovýhle rozhovor, že bych brzo skončil. A to len kvůli mně, alebo jakože všeobecně? Tak na hezkou repliku, taky hezkou repliku. Tak zdravím ten váš slušný kanál. Čau, David Koller. Rady jsme vám dali, tak teraz už vám dáme len ceny. Například Kovadlina Fest. Dva hrady v Kunětická hora o festival České hrady. Keltská noc. Rockfest Dačice, taky dva vstupy. A ještě speciální ceny. Použijte struny Marta Minarika. A playlist Davida Kollera. Oni za chvíli jdou hrát. A nevěřili byste, jak běhá ten technik po té backstage, je strašně zprostý a hledá to. Jednoduché, napíšete nám na otázku, odpověď a otázka znie, ako sa volá posledný album Davida Kollera. A proto dostanete za správnou odpověď tričko Rockfest Dačice. To dá rozum. Takže hlavně vám prajeme krásné leto, veľa trávy. Dejte se krásně. A ako taká ešte lahvotka na konec, najväčšia zhovadilosť Maťa Ďurinda. My máme vždycky na konci zvířátko nakonec, nebojte, to vás jako nemine, ale tentokrát máme i k***a nakonec. A to je Mato Ďurinda, který se... Ďurinda. Ďurinda, pardon. Což je zpěvák pro mě dost neznámý skupiny, jak se říká, Metalinda. Tu byla tanka, ty d***l. A on se vyjádřil v tom smyslu, že zatímco nový písničky Rolling Stone jsou strašný prus, to OK, dobře, tak jejich nový jsou ale strašně dobrý. A to je teda taky strašný prus. Loď, která se plaví do neznáma, kapitán už dám... Ukončíme tuhle ostudu. Mějte se krásně, příští týden pát a tak. Krásný leto.
a festiaky. No, you can do it. I've seen you do it. Yeah, your fingers are playing tricks on you, making you look like an idiot. And you better fucking stop. See, I can't fucking do this, twat. Shut up, do it. I'm fucking quitting. Oh, that's it, that's fucking it! I've had it with the fucking magic fucking twat man! Fucking had it with it! Step onto the stage, tell me with this and me of a I'm trying. I'm fucking mad.